Tak 30, pravá 1 na horizont, do levý 6 tyč. 100 vpravo. Levá 3, váže pravou 4 za roh. A bude 50, pravá 6. Váže levou 4, do pravý 1. Váže levou 4 a 20, pravá 3. Váže levou 2 na horizont. 50, levá 2 a 100. Pravá 2 přes horizont, váže levou 2. 80, pravá 4, dlouhá zůstaň, váže levou 5 za balík. Bude do pravý 4. 120 přes horizont. Váže levou 3 přes horizont. Bude do pravý 2 bordel. Váže horizont vpravo 80, levá 4 dlouhá voda háže. Váže pravou 1 na horizont. 30. Horizont dlouhý středem a za ním 80, bude pravá 6 tyč, odboč. Váže horizont středem a 30, horizont probrzdi, do levý 6, dlouhý tyč. Váže pravou 3 dlouhou a 50, levá 5 na kosky, zmk. Do pravý 4 tyč, váže levou 6 tyč. Do pravý 2, 50. Pravá 3, váže levou 1 a 100. Pravá 1 přes horizont, váže levou 4 dlouhou zmk. Do levý 6 tyč, do pravý 9. Váže horizont, do levý 3 dlouhý, do pravý 2, do levý 2 na hráz, váže pravou 5 plus a bude do levý 6 úzký na most. Do pravý 6 středem, 80, pravá 2, 120, pravá 3 dlouhá, dlouhá přes horizont. Váže pravou 1, 50, levá 4 tyč, 150, levá 6 tyč, bordel. Váže pravou 2 na horizont, do levý 3 bordel, do pravý 2 přes horizont a 30, levá 3 kat bordel a 200 přes hůb, bude dole pravá 5 tyč. Váže levou 6, váže pravou 1, 50 levá 6 a 50 pravá 9 plus, do levý 4 tyč. 50 levá 4, váže pravou 6 minus bordel, 50 horizont středem, do levý 2 zmk, bude do levý 4 a bude 20, pravá 1 a 100, pravá 4 dlouhá přes horizont, do levý 1. Huh. 250, pravá 4, do levý 5 tyč. Sto, zmk, levá 3, váže pravou 9, dlouhou. 50, levá 5, dlouhá rozbalí zmk, váže levou 3, do pravý 2, 50, pravá 2, váže pravou 3 a bude vázat pravou 5. Bude do levý 4, váže pravou 2, do levý 8, tyč. Padesát, pravá 4 zmk, 30, pravá 2, 80,
Pravá 4 na horizont zůstaň a bude 30, pravá 5 tyč a bude vázat retarder zleva. Bude do levý 2, váže pravou 5 a váže pravou 6 odboč úzkou. 80, pravá 5, do levý 5. Váže pravou 4 tyč. A 50, pravá 4 na šoto, váže levou 2 na horizont. A 30, levá 4, 50, levá 4, dlouhá, váže pravou 4 klouže. 30, levá 4, váže pravou 4. A 20, pravá 3, do levý 2, 50, levá 3, váže pravou 2, do levý 3, pozor, bude tam ten šutr, do pravý 2 kolej, váže levou 2 přes horizont moc vody, 80, pravá 3 dlouhá, 20, levá 2, a váže levou 1 na horizont do pravý 6, klouže. Do levý 2, 30, pravá 2 dlouhá, váže levou 4, levá 4, 30, levá 5 klouže, váže levou 6. 20, pravá 2, do levý 4 dlouhý výjezd bahno, 30, pravá 3, do levý 1 a 30, pravá 4 plus dlouhá, bude do levý 4, váže pravou 4 potom, do levý 2 a 50, levá 2, 50, levá 3 bahno hodně, do pravý 3, do pravý 3, do levý 2, váže pravou 2 na horizont, do levý 1 pro brzdě 20, pravá 3 bahno, do levý 4, 30, levá 3, do pravý 3 bahno, váže levou 2, do pravý 5 bahno. Myslím si, že ho máme, vole, pravý předek. Jo, levá 1, dole pravý 2 dlouhý a 30, levá 6. Kolik je to do cíle? Ty vole, tak 3 kilometry ještě. Bajbeta vesnice, pravá 4 a levá 1 a bude do pravý 6 dlouhý přes horizont klouže. Tady je ta motanice ve vesnici a pak tam to do cíle, jo. No. Dáme to? Jo, zkusíme to. 50, levá 3 tyč. Bude do pravý 4 tyč bordel, do levý 3 a retarder zprava. Nová guma, vole. Váže pravou 5 bordel, do levý 4 za balík. Ten to věděl, že... vyměnit, nebo ne. Levá 6 tady. No, tak teď už je to jedno. Horizont do pravý 5. Kurva, vole. Pravá 5 a 20, levá 7 za tyč, úzká. To na druhou stranu nám moc nic nejde, vole. 30, levá 5 středem, do levý 9 rozbalí. Pravá 6 zabalí. Uděláme to, vole. Jo. Skurvíme disk, vole. Tak tady zajď doleva. Ne, mimo vesnici, teď jo, už je to. Pravá 6 zabalí, váže pravá 7 zabalí. 30, levá 5, do levý 3 za balík. 80, levá 1. Tadyhle ho uděláme někde. Jo, tadyhle. Tady vpravo. Bude trefený i disk, vole, si mysl. No, tak v klidu už. Tak nic, no. V klidu. Tam stůj, tam něco je. Jo, NG, vole. Ty vole, ty nevím, kde jsme, jo? To je jedno, ty píču, to se jí zvora. No, tady budeme nějaká pravá tyč voda, ne, to už jsme byli. Tady jsou ty horizonty.
Levá 2 středem, levá 5 přes horizont tady. Levá 5 přes horizont, do levý 6 tyč. Bude a bude do pravý 6 tyč bordel, jo? Levá 6, do pravý 6 tyč bordel. 20. Pravá 2 přes horizont. A 30, levá 5 bordel, pozor. 80. Levá 2, do pravý 4. A 20. Bude levá 4 přes horizont. Do pravý 2 probrzdí, váže pravou 5 tyč, pozor, přes horizont. Váže levou 4, do pravý 2 a 30, levá 4 tyč, voda. Do pravý 1, váže levou 4, cíl, tyč. No, dobrý, ale... Tak jsme tam měli ze všeho všudy. Děkuju. Není zač, aspoň jsme si to nacvičili. No, guma.